Jak jste slyšeli, tak to zapípalo. Ještě dám zvuk na dvojku takhle. Tak by jsem právě, že nebyl já slyšet, ale lidi musím být slyšet, hlavně já. A počkáme se. Counter-teroristi. A ty mají kalachy, je to lepší. Aha. Terroristi vyhráli. Hej, jo. No, jinak bečkem. Jo, času je razený, jako by přišel, tak můžeme mají skakat. Les? Jinak, kdybyste šli... Chtěli si tam běhat, tak a už tady teda pozor. Sakra, nemůžu běhat. No. takže jinak zase se mnou krátku. O, tady jsem zemřel. Já a sebrat bombu? Kam mám asi místí? Kde je to místo? Kamo. Aha. Ty boho, lidi. Takový tady, kdo mě nedokáže trefit, jo? Tak jeden je nahoře a druhý dole. No, teď hraj spolu.
No, vyhráli jsme, super. Tak, už to tady. Tak. A já mám zase bombu. Výborně. Yes! Já jsem byl ten první, kdo to chtěl. No. Takže asi dáme... ještě asi 3 nebo 4 bitvy a... co být. Získání pro další kolo. Oh, chci granát nebo P90. Já chci... Bing. Tak watch, nahrávaj se. Serup. Kdo by to potřeboval? Zabíjet. A pokračovat. Boti, nebo to jste? Tohle. Tohle. A tady se jdu na mikrofon. I'm at your insertion point. At our entry point. Let's get in and out. Okay. Okay, tak tam byli dva. Dalšího vyrát. S vámi se loučí Arad Tour Sniper.